Pánové, vážené hostky, jak je dnes zvykem korektně říkat, vážení hosté, vážené členky a členové, nevím, máme-li mezi sebou i hostky a hosty, ale i pokud bychom byli jen sami členky a členové mezi sebou, bylo by to dobré, protože jsme se sešli především proto, abychom si společně zavzpomínali na už čtvrtstoleté výročí Společnosti pro trvale udržitelný život. Ti z vás, kteří byli u jejího založení, si asi dobře pamatují, že jsme tehdy vášnivě diskutovali už jen o samotném názvu. Řešili jsme problém rozvoj nebo život. Příznivci života zvítězili o jeden jediný hlas. Já jsem byl proti. A musím říct, že to bylo rozhodnutí neobyčejně prozíravé, protože když se podívám do vašich tváří, zřetelně vidím, že na velký rozvoj už to nevypadá. Ale život je to pořád ještě udržitelný. Ten ještě drží. Tak vás tady předběžně všechny vítám, protože to velké uvítání provede samozřejmě stávající pan předseda s předsedou bývalým. Konzumace je zajištěná v malém množství, protože kdybychom zajistili velké množství, tak dokonce 3 až 4 hodinového dnešního programu byste už nevnímali ten závěr. Takže jisté množství pohoštění je zde pro vás přichystané, další pohoštění, tedy to nikoli tekuté, ale v pevném skupenství ještě přijde a jinak je samozřejmě možné si objednat, cokoliv si budete přát. A teď už mi dovolte, abych předal slovo stávajícímu předsedovi Společnosti pro trvale udržitelný život Jiřímu Dlouhému. Tak já děkuji Ivanovi Rindovi za krásné moderování a doufám, že bude ještě pokračovat dnešního večera. Já to zdaleka tak neumím, ale přesto bych tady vás, přátelé, uvítal, což je ještě stále dovolené neutrální slovo. Takže já jsem si takhle vyhledal trošku v těch archivech a Stuž byla založena na ustavující schůzi dne 6. října teda těmi 25 lety, takže 1992, bylo to na Novotného lávce a bylo to v kinosále a bylo tam těch lidí docela dost a opravdu to hlasování, přesně jsem to chtěl říct, takže to mě Ivan Rinda sebral, bylo opravdu o jeden hlas. Ale zdá se, že s tím názvem ještě stále fungujeme a zatím nebyly žádné názory, že by se měl změnit. Dokonce jsme přežili všechny snahy o to, za to připojit třeba OS a teďka zase ZS. A přežili jsme to a už zase to po nás nechtějí, takže je to bezvadné, máme stále stejný název. Na zakládající listině jsou podepsáni ku podivu 4 lidi. Já jsem sám byl udiven, kromě mého podpisu, o kterém jsem nevěděl, ale je můj opravdu. Byl podepsán Josef Vavroušek, byl podepsán Maňo Huba a Vlado Ira, který sedí tamhle v sále. Takže já takhle tímhletím ještě chci právě uvítat i naše slovenské hosty. Ale protože v té době jsem vlastně byl mladěch, který zajišťoval takový technický běh té Stuže a ty moudří pánové byli jiní, počínají tedy Pepou Vavrouškem, tak já na ten začátek předám slovo Pavlu Šremerovi, aby trošku pověděl o tom, kdo a jak byl na tom začátku. Ale ještě než mu předám slovo, než on se tady zvedne, tak promítnu krátké video. Všechny ty videa, které dneska promítnu, jsem vystříhal z jednoho filmu, z jednoho televizního dokumentu, který se jmenuje Vizionář. Potom na stránkách Stuže vám dám na něj odkaz. Takže já trošku promítnu pár myšlenek, proč Stuž. No teda hezký podvečer vám všem. Ať se vám tady líbí a ať máme nějaké hezké diskuze o tom, jak to bylo ve Stuži a jak to bude. Já bych si dovolil připomenout trošku
jak to bylo na tom samom začátku, nebo prostě v tom průběhu. Jako takovej základní obrázek tady Jirka poskytl tenhle ten word cloud, čili já nevím, oblak slov nebo něco takového, ale znamená to všechny možné naše aktivity, které byly, ty semináře, na co jako byly, ono jich bylo tolik, že je to nejlepší to dát takto dohromady asi, ale to je jen tak jako... Já bych vlastně zopakoval, nebo už tady bylo jako řečeno, že na začátku vlastně byl naším předsedou Josef Vavroušek, potom následoval Igor Michal, a pak určitou dobu s touto povinností jsem byl pověřen já, a potom největší dobu vlastně tady s náma má trpělivost Jirka Dlouhý, který na rozdíl zase od nás teoretiku je i praktik, takže do té stuže vnáší i ty další důležité rozměry. Podívejte se, kolik my jsme měli místopředsedů, tady se můžeme podívat, za ta léta vlastně jsme jako tu štafetu si tak porůznu předávali. Členy předsednictva, ty radši ani nevymonovávám, to bych tady musel promítat dlouho, a Ivan Rinda mě přidělil jenom velmi krátký čas, takže to jako nemám čas. Já jenom tady zopakuju tu strukturu stuže, většinou to znáte, takže nebudu to blíže nějak vysvětlovat. U některých těch nejdůležitějších bodů se tady malinko zastavím. Takže, jak víte, takovou čestnou naší záležitostí, důležitou samozřejmě je naše čestné předsednictvo, kde vidíte, jaké důležité osoby, nebo kterých si vážíme, v tom čestném předsednictvu máme. Já dokonce někteří jsou tady mezi námi, zvlášť bych teda uvítal pana doktora Lejského a vůbec mu popřál ještě dlouhá letá, protože vlastně takto se dostavil i se svým synem, to děkujeme, prostě to je skutečně úžasné. Zrovna tak je tady například Maňo Huba a nevím, jestli ještě jsem na někoho zapomněl, když tak mě upozorněte, jestli někde vzadu se neschovává někdo z čestného předsednictva. Potom máme Dvoranu slávy, teda to jsou ti, kteří už nejsou mezi námi, takže tady zase vidíte taky velmi zvučná jména všech těch, které máme, i když jsem teďko kontroloval, tak jsem zjistil, že prostě se nám tam bloudila nějaká chybička těma létama, jak to jako nějak si přepisujeme, tak nám tam asi 2-3 jména chyběly, tak to jsem už jako tam zpětně nedoplňoval, ale teďko v současné době teda to máme takto schváleno. Velmi důležitou práci odvádějí naše pobočky. Ty, které jsou podtržené, tak ty jsou teďko fungující. Ty ostatní prostě v průběhu let různě vznikaly a zase zanikaly podle toho, jak prostě tam byla ta situace s organizátorem, a to je vždycky samozřejmě nejdůležitější. Co se týče pracovních skupin, tam jak jsme měli vpředu, to tak to ani jsem tady nevypisoval, protože ty byly různě, prostě se měnily v různých letech, jsme viděli různé věci důležité, a tak to byly spíš takové ad hoc skupiny, které dříve nebo později zase zanikly, a takže to tady jako nedávám. Co se týče činnosti, tak to si necháme už na tu pozdější prezentaci. Já už jsem skončil, doufám, že jsem stihnul těch 5 minut, co jsem měl na to. Mnoho obročník Jiří se bude zabývat svým životním výrobním nástrojem, totiž počítačem, a já za něho vezmu jinou věc.
Jirka pro vás připravil anketu. Ta anketa by se měla týkat nejenom naší slavné minulosti, ale měla by se taky týkat budoucnosti, jak mi Jiří prozradil. Měla by se týkat toho, co byste si od stuže přáli do budoucna. Takže ji můžete buď vyplnit rovnou, někde by tady byla v pozici, anebo ji můžete vyplnit elektronicky na webu na adrese, kterou Jirka, doufám, později prozradí. To hlukové znečištění, které tady sledujete, to je symbol toho, proti čemu usilovně všichni bojujeme, a signál toho, že se to ne... Rozhodně se věnoval tisíci jiným věcem, ať už to byly otázky filozofie, ať už to byly otázky ekonomiky, vůbec kultury a vzdělanosti, hodnotových systémů. Úplně dál. Rozhodně. Tak co, Jirko, už? Tak, založení společnosti samozřejmě něco předcházelo. A jestli se Jirka trefil do správného filmu, tak teď něco o předchůdcích stuže uvidíte. Rozhodně se věnoval tisíci jiným věcem. Ať už to byly otázky filozofie, ať už to bylo... ...stuže zážitkem iniciační. A kdo jiný by měl o tom zážitku a o Josefovi něco povědět, než jeho přítel z expedice Lambaréne, kterého jste mohli vidět ve věku jinožském, a teď ho uvidíte ve věku, řekněme, mužném. Přítel Josefa Vavrouška, Petr Bartůník. Dobrý podvečer. Já myslím, že o Pepikovi jsme slyšeli to podstatné. Když mi Eva říkala, že mám 5 minut na to, abych o něm něco řekl, tak jsem se velice propadl. A vzpomněl jsem, že když jsme se vrátili, tak jsem napsal takový útlej paperback, něco mezi deníkem a takovým záznamem o té cestě. A o každém protagonistovi té cesty jsem napsal několik řádek. Tak jestli dovolíte, já je teď přečtu, protože si myslím, že se mi podařilo v roce 69 tedy do těch několika řádků vtěsnat všechno o Pepíkovi. A pak se můžeme eventuálně na to téma ještě pohodit. Jestli dovolíte, abych si vzal brýle. To je ten věk. Možná pojďte se na světlo. A vy nešlo s mikrofonem. To je pořádku, tak. Tak Pepíkovi bylo teda 24 let a já jsem napsal absolvent fakulty strojního inženýrství ČVUT, navigátor a mechanik výpravy, dříč, poctivec, dobrák, nejmenší počet konfliktů s ostatními, nejvíce oblíben. Jednou mu říkám, Josefe, já nevím proč, ale já už ti nemohu říkat Pepíku, ale ode dneška jsi Vicky. Zůstalo mu to a na cestě si přezdívku rozšířil, hlavně pro své silácké kousky na tvrdé přírodě, mu říkáme Vicky, král Afriky. Nemyslím, že by měl nervy z lepšího materiálu než ostatní. To vůbec ne. Ale umí se fantasticky ovládat. Možná proto, že leze po skalách. Neboť hory, to je jeho velká láska, ne-li vášeň. Stejně tak jako dobrý kunšt, zvláště muzika. Když mi čas od času půjčí nějakou desku, máme doma vždycky malý koncert. Výborně lyžuje, stejně dobře plave. Prostě samé kladné rysy až moc. Já bych měl shrnout, své pocity z životní pouky s Pepíkem, jsme se seznámili někdy v roce 66. My jsme oba dělali studentský časopis, on dělal Buchar na ČVUT a já jsem dělal na fakultě tehdy všeobecného lékařství, nyní první lékařské fakultě, takzvaný Reflex. A spojilo nás to, že Pepík se o mě dozvěděl, že jsme byli jediný časopis, který podlehal HSTD, což v překladu je hlavní zpráva tiskového dohledu, čili cenzura. A to nás blížilo, pak jsme se rychle seznámili a prakticky jsme tady participovali na té přípravě expedice. Když se mě novináři ptali po návratu, protože jsme absolvovali řadu besed a
natáčení v televizi, v rozhlase, tak jsem říkal jednou větou vyjádřit něco o Pupíkovi. Nejlepší chlap mého života. Jestli nějaký důkaz. Děkuju Petrovi Baltunkovi a teď mě dovolte hrubý prohřešek, protože i moderátor je jenom člověk a i on má právo vzpomenout na své přátele aspoň jedinou větou. A pro mě se vynucuje u každého z dnešních honorovaných pamětníků, kteří už mezi námi nejsou, vždycky jedna věta nebo hlavní dojem. A Josef Havroušek byl pro mě člověk posedlý seznamy a výčty. Tu posedlost jsem s ním sdílel. Josef nikdy na nic nezapomínal. On byl člověk, který dokázal ve své osobě propojovat lokální s globálním, právní suchařinu s džunglí, prožitek s tvrdou dřinou a vědu s mravností. A takových lidí, ve kterých se všechno jaksi uvnitř potkává, je málo. No, já jsem... Zdá se, že Jirka něco chystá, že má něco za lubem. Ale já mám také něco za lubem. Kdo z vás dneska ví, ačkoliv vy jste pamětníci, vy byste mohli, co je to lub? Nikdo. Jazyk upadá. Víme. Skvěle, tak se o tom pobavíme, až skončíme. Teď totiž uvítáme člověka, který by něco měl povědět o druhém velkém člověku stuže. Ten člověk, o němž bude řeč, je Ivan Dejmal. A ten člověk, který by měl být řeč, je Ivan Plicka. Je tady? Já už totiž nejenom špatně slyším, ale i špatně vidím. Račte dál. Zdravení, potom. Dobrý večer, já jsem přišel před chvíli, tak jsem takhle vpadnul do rozjetýho večírku. Tak jestli mám něco říct teda o Ivanovi Dejmalovi, tak vlastně mi napadly dvě věci v tuhle chvíli. Jedna je možná taková úplně banální, nebo ale je strašně nesamozřejmá. Vy asi si všichni pamatujeme Ivana Dejmala na začátku 90. let a mě připadlo vlastně strašně důležitý a významný, že ho takzvaná velká politika vůbec nezměnila. A určitě by každý z nás uměl jmenovat řadu příkladů lidí, který naopak ta velká politika změnila k nepoznání. Tak tohle bych vlastně chtěl strašně připomenout, i když je to možná banální, ale já to považuji za strašně důležitý. A druhou věc je takový téma, který mě utkvělo v hlavě a do dneška je pro mě strašně významný, a to je téma zodpovědnosti. Já se pamatuju, že někdy v polovině 90. let se Ivan dostal do polemiky, nepřímý polemiky, bylo to myslím v nějakých novinách, s Václavem Klausem a jednalo se o majetek. A Václav Klaus celkem předvídatelně měl majetek za zdroj exploatace. A pro Ivana byl majetek vlastně základ zodpovědnosti. Že člověk, když má něco, tak se o to musí starat, je za to zodpovědný. A tohle mě připadne strašně důležitý a když takhle říkám, mě skoro mrazí. A vlastně do dneška na to vzpomínám a je to pro mě strašně významný téma. To jsou dvě věci, které jsem chtěl možná připomenout. A můj předřečník mě vlastně vzal větu, kterou jsem chtěl říct, ale stejně řeknu, že Ivan Dejmal byl nejlepší chlap mýho života. Díky. Děkujeme Ivanovi Plickovi. Pro mě byl Ivan Dejmal, se kterým jsem velmi často velmi vášnivě debatoval. A jsem rád, že se smějete, protože byly chvíle, kdy skoro došlo na pohlavky. Pro mě byl Ivan v jistém smyslu pravým opakem Josefovým.
On byl člověk jednoho bytostného vnitřního rozporu. Málo kdy jsem viděl člověka, který tak vášnivě vyznával právo, demokratické právo, každého člověka promluvit k věci. A málo kdy jsem poznal člověka, který by se současně dopouštěl porušení veškerých demokratických pravidel, když šlo o to hájit pravdu. Pak Ivan řval, trhal mikrofony z rukou, sápal se po konkurentech v debatě, protože Ivan, který si tenhle ten vášnivý rozpor své opravdové bytosti nikdy neuvědomil, byl člověk s ručením omezený. On totiž vždycky ručil za všechno, co sám dělal, a v dnešní době politické korektnosti a alibismu Ivan ručil za všechno. Jenom za sebe někdy ne. A to bylo úžasné. A další člověk, velký muž, který už mezi námi není, byl Igor Míchal. A k Igorovi Míchalovi by mohla něco povědět Vlasta Mikulová, jestliže mezi námi je. A je. Máte slovo. Dobrý večer. Já moc děkuji za pozvání a pro mě ctí se tady s vámi setkat. A jestli bych mohla promluvit k Igorovi Míchalovi, tak bych ne nadnesený slovy, ale velice skromně řekla, že to byl člověk, byla to osobnost s osobitým přístupem. Já jsem ještě tenkrát, když on přišel do Teplánu, byla mladá dívka, nebo vlastně žena. A Igor mě nesmírně profesně ovlivnil, a zejména tím, nejen svojí láskou k přírodě, k svýmu metodickému a praktickému přístupu při řešení věcí, ale nechával volnost. On se potom stal mým profesním vedoucím, byla to profesní skupina přírodní podmínky, což nechtěl dělat. Nechal se přesvědčit, když se mu říká, když nám se můžou dát někoho jiného a my pak tady vlastně s tou přírodou nehneme, když sem dají někoho jiného. Takže Igor dělal vedoucího strašně nerad, protože hlavně se chtěl věnovat své profesi a svému badání a jeho labutí píseň byly úsesy územní ekologické stability. To byla prostě jeho labutí píseň a bojoval s ministerskými úředníky, seč to šlo. A skutečně se mu, myslím si, podařilo a je to jeho velký úspěch. Mě nechával naprosto volnost při tvorbě svých studií. Byl velice rád, že se zaměstnávám sama, nemusí mi přidělovat práci na 3 hodiny nebo na 4 hodiny, což některé kolegyně tady, abych neřekla, abych se někoho nedotkla, tak to brali jako samozřejmě, je můj vedoucí, ať mi řekne, co mám dělat. A já díky tomu, že jsem měla volnost, tak jsem se mohla rozvíjet v oboru, který jsem vůbec si nemyslela, že někdy budu dělat, ale jak tak přicházely různě výzkumy, takže jsem se potom věnovala odpadům. On mi dělal potom na těchto projektech, které jsem dělala, tak mi musel dělat vždycky nějakou recenzi a my jsme měli krásnou domluvu. Teď to můžu říct, jak to chodilo. Já jsem vždycky, když jsem něco zpracovávala, tak teprve ke konci jsem viděla, co by ještě bylo potřeba udělat, ale už jsem nemohla, až byl termín, pak 14 dní technická kontrola na tom pracovala a ten termín prostě se musel splnit, ať se dělo, co se dělo. Takže já jsem s Igorem byla domluvená, že on udělal recenzi a já mu řekla, že Igor, potřebuji si tam ještě tohle dodělat a on to do té své recenze dal. Já jsem byla spokojená, že ten projekt měl úspěch a on vlastně tím, že se nezabýval odpady a tímto věci, tak zase splnil svoji povinnost. A myslím si, že to bylo i předmětem toho, že nechci se chlubit, ale že projekty, které v odpadech jsem dělala, tak 3x dostali cenu Mladého světa jako dokonalý projekt. A já jsem si toho velice vážila a myslím si, že Igor na to měl velký podíl také. Takže Igor Míchal jinak k nám, že nám se choval nesmírně mile a slušně,
každé jaro nám přinášel květiny ze své chaty. A co bylo velice cenné, že v rámci vědecko-technické společnosti, kde tedy díky jemu neustále působím, tak jsme nám vlastně organizoval exkurze, které jsme měli do různých koutů naší země, včetně Slovenska, kterou jsme brali jako svoji zemi. A mě se otevíraly oči. Nebývale se mi otevíraly oči a to si myslím, že mělo nesmírný význam pro ten můj další profesní postup. Takže já bych si přála, aby bylo více takových lidí, jako byl Igor Michal, a jsem velice ráda, že jste si tady na něj vzpomněli a já jsem mohla být toho účastná. Já vám moc děkuji za čas. Děkujeme Vlastě Mikulové. Odejď by Igor nenosil dámám květiny, když vynikal elegancí moravského tanečníka. A s touto elegancí dokázal Igor Lesník plout světem ochranářů, lesníků, přírodovědců a jako jeden z mála je dokázal smířovat a oni ho ctili, protože věděli, že tanec od jedné profese k druhé je jenom jedna věc. Ale když přijde do tuhého, dokázal Igor tančit pěkně tvrdě. Tam, kde věděl, že před lesnickou zelenou ctí pomoci tomu lesu je třeba dát přednost přírodě. A teď už zase film, jestli se to Jiřímu podaří, ve filmu. Ale co by to bylo za naše setkání Společnosti pro trvale udržitelný život, kdyby nebyl také Josef Havroušek na Slovensku. V myslích přátel ze Slovenska. Mikuláš Huba. Ďakujem veľmi pekne za slovo, je pre mňa veľká česť a nesmierne príjemný zážitok povedať pár slov o Jozefovi v tomto príjemnom prostredí medzi týmito veľmi príjemnými ľuďmi, z ktorých mnohých poznám dlhé roky. Keď som tak uvažoval o tom, koľko som poznal Jozefa, alebo koľko sme sa poznali a koľko som mal tú česť, myslím byť jeho priateľom, spolupracovníkom a občas aj sparring partnerom na niektorých podujatiach, tak to bolo vlastne bez dvoch mesiacov, 10 rokov, čo pri tomto rýchlo bežiacom čase sa zdá byť veľmi krátky okamih života. A napriek tomu to bolo 10 rokov, aspoň pre mňa, nabitých úžasnými zážitkami. Zoznámili sme sa vlastne na situácie, ktorá zostane v pamäti asi do konca života. Zoznámil nás vám známy človek Fedor Gál, s ktorým som sa zoznámil v istej chvíli v máji roku 85 na jednej vernisáži. Bol som šokovaný, že na akadémii robí ešte ďalší človek takého zúrivého výzoru, ako som ja, dokonca ešte zúrivejšieho, lebo som myslel, že nemám v tomto zmysle konkurenciu. A on mi povedal, príde o 3 týždne, príde skvelý chlapík z Prahy, Vicky Vavroušek, a bude mať prednášku o nejakých prognózach u nás na ústave. Tak som samozrejme prišiel a bol som nadšený tým, že ako geograf som mal veľmi blízko k jeho systémovému mysleniu a komplexnému chápaniu sveta. Takže bola to taká, povedal by som, láska na prvý pohľad. No a potom to už nabralo veľký spád, tie naše spoločné aktivity, či už to bola jeho spolupráca na Bratislave Nahlas, o nejaký ten rôčik neskôr, spoluorganizovanie seminára životní prostredí hlavných miest Prahy a Bratislavy tu v Prahe. Potom prišla revolúcia, hneď po nej spoločné aktivity pri kreovaní orgánov pre životné prostredie a environmentálnej legislatívy. Vlastne som mal čest ocitnúť sa v jeho federálnom výbore pre životné prostredie. Potom som ho sprevádzal do Bergenu. Boli sme spolu v maďarskom parlamente, keď sa bojovalo o Dunaj a Gabčíkovo a Nagymaros, alebo proti Gabčíkovo a Nagymaros za Dunaj. Bol to tiež obrovský zážitok. Mal som tú čest mu robiť sparring partnera, ako som spomínal, v Rihu, ale počas jeho
vystúpenia na globálnom fóre, čo bolo paralelné podujatie k samitu Zeme, až teda po organizovanie stužky a nakoniec aj tú smutnú rozlúčku s ním v Betlehemskej kapli. A snáď spolupracujeme naďalej, aj keď Pepík nám už len tak dohliada z toho jeho pomyselného neba, že či teda ako tak s odsťou naplňame jeho odkaz, snažíme sa, ale určite si nerobím ilúzie, že niekto z nás by bol schopný ho v plnom rozsahu nahradiť. No a asi rok a pol po jeho odchode, zhodou okolností v tom čase zomrel aj Karel Kryl a zahynul Vlado Čech, to bol syn Soni Čechovej, možno si pamätáte, vydavateľky československého týždenníka Mosty, ktorá bola tiež taká platforma ľudí nášho druhu a v podstate aj texty o aktivitách stúždy tie Mosty rady publikovali. Takže títo traja vzácni ľudia odišli približne v tom istom čase a jedno z menšinových českých vydavateľstiev sa rozhodlo vydať im takú spomienkovú knižku. A ja som bol teda oslovený, aby som niečo napísal o Pepíkovi Vavrouškovi. Tak dlho som uvažoval, že ktorý z tých jeho rozmerov a tých významných teda jeho dimenzií použiť ako taký leitmotiv pre tú krátku esej. A nakoniec som nezvolil ani jeho úžasné, neviem, schopnosti politické, odborné, ani to, aký bol horolezec, ani celý rad tých ďalších dimenzií, ktoré tu už boli spomínané. Ale ako si mi z toho všetkého uvažovania o ňom vyplynulo a z tých spoločných zážitkov s ním, že to najdôležitejšie, čo je taký spoločný menovateľ a z čoho toto všetko vychádza, je akýsi fenomén priateľstva. Ten dar priateľstva, ktoré vedel ten Jozef rozdávať a prvým priehrštím a nekonečne obetavo, ten myslím si, ako aspoň medzi mojimi priateľmi asi nemá obdobu. A tých príkladov ste všetci zažili, ktorí ste ho poznali, iste veľa. Ja len spomeniem tú atmosféru, ktorá panovala u nich doma. V čase toho najväčšieho pracovného vypätia bolo nemysliteľné, aby Jozef vás nepozval k ním, aby sme s ním nepovečerali a s Evou a s ďalšími, a aby sme tam neprenocovali v zápäti. Alebo keď prišiel do Kvačianskej doliny k nám na mlyn, aj myslím s Evou spolu, bola taká mrazivá už v podstate noc a prišli niekedy o polnoci, nechceli nás budiť, tak prenocovali na tej osuhli vonku v spacáčikoch, keď sme išli lanovkou v rámci nejakého cambridgeského kurzu z Lomnice na Skalnaté plesy a zistil sa, že jeden človek je navyše v porovnaní s kapacitou tej lanovky. Bol to samozrejme Jozef, ktorý povedal jednoznačne, že on ide v tom daždi a nečase pešom a odmietol stýkne, že sa obetuje niekto z nás o niečo mladších a tak ďalej a tak podobne. Takže ak by som na záver mal, ako sa to tu stalo milým zvykom dnes večer, jednou vetou zhrnúť to, kto mne odišiel v Jozefovi, tak je to vážený a milý príteli dvakrát počiarknuté, lebo takto sa, iste ste aj vydostávali od neho listy a takto sa začínali tie jeho listy, tak toto mi tak utkvelo ako také zmotnenie tie spomienky na neho. Ďakujem pekne. Ďakujem. Viem, že hovorím už nad rámec, ale tuto je na vysvetlenie, keď bolo 25. výročie Dobříše v Lani, tak na nejakú konferenciu sme s priateľom Jankom Lacikom, ktorý je v tomto oveľa väčší odborník ako ja, pripravili takéto malinké videjko. Nakoniec sa ani nikdy neodvysielo, takže toto je svetová premiéra. A okrem, aby ste nepochopili, prečo sú tam aj tie drevenice, tak jeden z Pepíkových rozmerov bol, že počas toho nášho krátkeho priateľstva sme stihli aj niekoľko týchto chalúb spolu navštíviť. Toto je tu preto, že toto je objekt, ktorý sme spolu začali opravovať v Utilskom Petre v 92. a pred rokom som v tej oprave trošku pokračoval. Takže toto je Kvačianka a tak ďalej. Takže niekoľko takých lokalít a niekoľko lokalít takých významných, ktoré sme navštívili spolu v Liptove počas jeho krátkych návštev. Ďakujem. Toto môžeme kľudne už ukončiť. Děkujeme Maňovi Hubovi. Dámy a pánové, co by to byla za společnost?
kdyby měla jenom samé chlapy. Naštěstí společnost pro trvale udržitelný život měla samozřejmě i své ženy. A jaké? Jedna z nich byla nejenom profesní kolegyní, ale i rodinou přítelkyní Miroslava Martiše. Byla to Eliška Nováková. Děkuji, dobrý večer. Na paní doktorku Elišku Novákovou se dá vzpomínat jenom v dobrém. Za tři a půl roku by se dožila 100 let a byla by pořád stejně mladá, jako když s Pepikem spolu zakládala Stužku. Ona byla na Stužku nesmírně hrdá, ona byla vpravdě renesanční osobnost, vzdělaná na francouzském gymnáziu, prostě klasička, a kdekoliv mohla, tak je propagovala. Vzpomněl jsem si na její setkání s panem prezidentem Mitteránem, kdy jediné téma, ona jako téměř rodila Francouzka, samozřejmě s ním komunikovala nádherně, ale jediné téma, které z té příležitosti probírala, byla československá Stužka, což myslím, že i symbolizuje její vztah k nám. Takže myslím, že na ní budeme vzpomínat. Dobré, děkuju. Děkujeme Mirkovi Martišovi za jeho vzpomínku. U Elišky je to jednoduché. Eliška byla originál. Ona byla úkaz. Ona byla fenomén, jaký se nevidí, protože byla lesnice, žena úžasné erudice, kulturní jemnosti, informací, vědomostí a noblesy v Holínkách a v Hubertusu. Dalším bodem našeho programu, dámy a pánové, už je práce. Protože ve Stuži jsme všichni nejenom slavili, nejenom se bavili, nejenom se přátelili, ale taky pracovali. Takže následují zprávy o činnosti a ze svých skutků vydá nejprve počet host, respektive hosté, opět Mikuláš Huba a Vladimír Ira. Jak si to chlapci rozdělí, je už jejich věc. Já jsem chtěl dát přednost Vladovi a povedal, že radši bude na závěr. Ale 10 minut dohromady, Maňu. My máme také štěstí, že na rozdíl české Stužky v posledních rokoch už skoro nič nerobíme a preto aj tie správy sú už také pohodové, že sa zmestia bohate do tých 10 alebo aj do 5 minút. Bohužiaľ je to pravda, vyzerá to ako bonmot, ale je to tak. Boli aj slávnejšie časy, najmä také prvé 10 ročie, keď sme ako tak držali krok s českou Stužkou a štatistika za to prvé 10 alebo možno aj 15 ročie, že vydali sme možno 40 nejakých knižiek, zborníkov, robili sme desiatky rôznych podujatí. Každý mesiac sme robili tlačovú konferenciu v Dome novinárov o stave ekopolitickej situácie na Slovensku. Čiže takto to vychádza ako celkom honosne tá bilancia s odstupom času. Napriek tomu sme sa nestali nejakou takou kľúčovou mimovládkou slovenskou, aj keď sme prenikli do rôznych učebníc a to vždy skôr tak poznámosti, že nejaký člen Stužky slovenskej bol autorom tej ktorej učebnice alebo toho tej ktorej encyklopédie, tak nás tam prepašoval, ale možno, že keď sme tak naozaj zarezonovali na tom Olympe slovenských aktivít vzťahujúcich sa na udržateľný rozvoj alebo spôsob života, to boli chvíle na prelome tisícročí, keď sa pripravovala národná stratégia trvalého udržateľného rozvoja Slovenskej republiky, a keď som tak vo vlaku premietal ten kolektív asi 11, alebo konkrétne mi vyšlo 11 kľúčových ľudí, ktorí na tej koncepcii okrem desiatok a stoviek ďalších spoluautorov robili, tak mi vyšlo, že 8 z nich sme boli zo Stužky. Takže toto by som označil za taký určitý vrchol v rámci Slovenska. Okrem toho, že sme
v polovici 90. rokov sa zapojili do kampane Priateľov Zeme Európa. Možno ste sa tiež niektorí zúčastňovali tej kampane. Bola to kampaň za udržateľnú Európu a tam sme vlastne reprezentovali Slovensko. Bola to veľmi inšpiratívna vec. Metodiku vypracoval Wuppertalský inštitút a bola snaha zapojiť tam všetky európske štáty vždy cez nejaké reprezentačné alebo kompetentné mimovládky, ktoré mali vyhodnotiť takú nejakú spotrebu environmentálneho priestoru, niečo ako ekologická stopa, častejšie používaný terminus technicus. Takže to boli také tiež celku hviezdne chvíle, keď sme aj na možno povedať tej európskej scéne zohrávali istú úlohu. Inak, čo sa týka členstiev rôznych a vysokých funkcií rôznych európskych a dokonca aj svetových organizáciách, tak tam tá stužka aj Slovenska môže vyzerať ako naozaj významná organizácia, ale bolo to už potom, najmä v posledných rokoch, také trošku klamanie telom, lebo naozaj nebolo to adekvátne tomu, tej úlohe nie až tak úžasné, ktorú sme zohrávali na tej domácej scéne. Možno to bolo aj tým, že na Slovensku tie think tanky nie sú až tak populárne a zase tie, čo sú kvalitné a uznávané, tých je niekoľko a tie sú vysokoprofesionálne, čo pravdu povedať, slovenská stužka nikdy nebola. My sme mali jednu profesionálnu zložku, ako tak možno povedať, to bola bielokarpatská odbočka stúž pod vedením Dášky Líškovej, tu bola spomenutá jej teda partnerská organizácia, taký ten naprotivok z druhej strany, stúž Bílé Karpaty so sídlom v Uherskom Hradišti, takže toto bola v mnohých ohľadoch ďaleko profesionálnejšia štruktúra v rámci tej slovenskej stúžky, než samotné to ústredie v Bratislave. No ale tak to súvisí s organizačnou neschopnosťou dlhoročného predsedu Maňa Hubu samozrejme. Ale keď už hovoríme o tých Bielých Karpatoch, tak to bol naozaj úspešný projekt, ktorý trval 15 rokov a prerastol teraz do takej mikroregionálnej, alebo teda takej tej cezhraničnej spolupráce, ktorá je už zaštitená tými župami alebo krajmi a pokračuje už skôr na takej štátotvornej, by som povedal, úrovni alebo oficiálnej, takže tie mimovládky z toho tak trošku vycúvali vrátane stužky. Ale vôbec tie Biele Karpaty sú taký symbol tej našej spolupráce a navyše sa veľmi úzko spájajú aj s menom Jozefa Vavrouška, ktorý nielenže, keď sa rozpadalo Československo, tak veľmi túžil urobiť také čosi ako štafetový prechod celou tou slovensko-českou hranicou, čo sa už potom krátkosti času nepodarilo zorganizovať, tak sa ten zámer zredukoval na tú známu akciu, na ten Silvester na Veľkej Javorine, čo je symbolický kopec, symbolizujúci družbu Čechov a Slovákov. A táto tradícia niekoľkodňového pobytu, trávenia Silvestra, teda pod tým masívom Veľkej Javoriny rovno na hranici a výstup na Veľkú Javorinu a tam nejaké povídanie, ktoré dodnes teda aj po jeho odchode symbolizuje tá mohylka skromná, ktorá tam je a ku ktorej občas chodíme naposledy pri 20. výročí tragédie v doline Parichvost. Sme sa tam stretli ako milá skupina českých a slovenských stužkárov, čiže pred tými 2,5 rokmi. Takže toto je stále, okrem samotnej doliny Parichvost a tej druhej mohylky, ktoré je na mieste tej tragédie, také aj symbolické miesto toho nášho stretávania sa a s tým súvisí aj to, čo mu bola väčšina tých fotiek alebo aj týchto, čo sa tuto premietajú. Niektoré sa pár len opakujú s tým predchádzajúcim videom, čo sa ospadnem. Takže aktivita, na ktorú som celku hrdý a ktorá, myslím, je už taká jediná, by som povedal, systematická forma našej spolupráce, sú vlastne tie memoriály, ktoré nepretržite od toho 95. sa organizujú v posledných rokoch a myslím, že to nebol zlý nápad, sa konajú striedavo v niektorom z českých národných parkov a na Slovensku, teda na tom tradičnom mieste na úpeti Západných Tatrách a v doline Parichvost. Ten pôvodný zámer bol taký ambiciózny, že ich mali
sledovať všetky tie hlavné dimenzie Jozefových aktivít, teda nejaký odborný seminár, tú vysokohorskú túru, plus nejakú brigádu praktickú na obnove pamiatok. Potom sa to tak postupne ako si redukovalo, ale jediný taký povinný bod, okrem toho výstupu k Mohylke, je ten, že sa vždy informujeme, čo ktorá stužka robí, aby sme boli v obraze, tak vice versa, že čo robia naši priatelia v Čechách a aby sme sa my, ak je čím sa pochválili zase, čo robíme my. Takže toto vlastne sleduje ten scenár tých memoriálov a isté, že dalo by sa oveľa detailnejšie hovoriť o niektorých tých aktivít, tak ja som sa tak zameral na tie naozaj spoločné, ktoré našťastie ešte pretrvávajú a som veľmi rád, že sa konajú aj takéto akcie, ako je tá dnešná, lebo keď som chystal zase nejaké vystúpenie k 20. výročiu tej slovenskej stužky, tak som tak hovoril, že mnohí ľudia s takým dešpektom sa vyjadrujú k spomínaniu, lebo hovoria, že tí, čo pri tom boli, tak to predsa zažili a tým to netreba pripomínať. Tí, čo pri tom neboli, tých to aj tak vôbec nezaujíma. Ale zase nespomínať je taká nejaká rezignácia na seba samých aj na to množstvo energie, ktoré sme do celej tejto aktivity okolo stužiek venovali, bez ohľadu na to, či bola vždy korunovaná nejakým úspechom, tak si myslím, že zase to spomínanie má svoju hodnotu a som veľmi rád, že ste toto dnešné spomínanie pripravili takto veľkolepo a v takomto príjemnom prostredí, že ste prišli sem aj takýto vzácny hostia, nielen by som povedal tí kovaní stužáci, ale aj ľudia, ktorí mali v rôznych etapách života, napríklad blízky vzťah k Jozefovi a z iných dôvodov ste tu dnes. Takže ďakujem aj za slovenskú stužku. Děkujeme, Maňo. Vlado, to bude mít těžké, aby ještě něco dodal. Vladimír Jera. Dobrý večer, Prajem. Po Maňovi naozaj je velmi ťažké vystupovat, ale já se pokusím velmi stručně, keďže mi zostalo možno sekundy. Poprvé, velmi pěkně děkujeme za pozvání na toto stretnutie. Po druhé, ďakujeme vám všetkým, s ktorými sme mohli štvrťstoročia spolupracovať. Ďakujeme vám za to, že ste nás obohatili nielen odborne, ale aj ľudsky. Máme medzi vami veľké množstvo priateľov. Po tretie, Maňo tu nám možno nespomenul ešte dva také dôležité aspekty činnosti stužky. Prvý je ten, že stužka prostredníctvom niektorých členov mala možnosť aj ovplyvňovať politiku, predovšetkým environmentálnu politiku na Slovensku. Najmä teda zásluhou Maňa, ktorý bol dvakrát členom slovenského parlamentu. Ten druhý aspekt, ktorý Maňo možno nespomenul, tým, že mnohí z nás pôsobili v akademickej sfére, v rámci akadémie vied a univerzit, tak sme mali možnosť vlastne tie idei a myšlienky spojené s udržateľnosťou a kvalitou života nejakým spôsobom pretaviť aj do tých akademických aktivít a v tom si myslím, že to štvrťstoročie bolo celkom zaujímavé. No, zatiaľ sme tu naspomínali, ale keďže možno nebude príležitosť z našej strany hovoriť o budúcnosti, tak dovolte doslova zo pár vied, ktoré sa dotýkajú budúcnosti. Väčšina blahoželaní alebo želaní sa spája samozrejme s budúcnosťou. Takže dovolte mi, aby som vám stužke v Českej republike, ale aj nám, keďže tvoríme z hľadiska historického takú jednotku, poprial to, aby naozaj aj v budúcnosti
ten náš záujem a poctivý záujem bol zameraný na kvalitu a udržateľnosť života. Ja sa teším z toho, že zvíťazila tá idea toho života. Ten rozvoj je taký trošku diskutabilnejší. Druhá vec, z hľadiska toho, želania, aby ste neopúšťali, aby sme neopúšťali verejný priestor, lebo sme tu na stále potrební. A tretie želanie, tak súvisí možno so slovom, ktoré v lani 2016 Oxford Dictionaries označil ako slovo roka, a to bolo slovo postpravdivý. No, to je doba, ktorú žijeme, a ja by som nám všetkým prial, aby sme prinášali do tých našich spoločností, tam, kde žijeme, minimálne takú tú snahu o pravdivú interpretáciu vecí, z ktorej života, ktorý prežívame. A aby sme možno aj ovplyvnili širšiu spoločnosť, a najmä politikov, ktorí majú tendenciu zjednodušovať veci a fandiť tej postpravde. Takže to sú tri želania a ešte raz ďakujeme za to, že sme mali možnosť byť tu na s vami. Ďakujeme, Vlado. Slyšeli sme správu o činnosti do budoucna a slyšeli jsme, jak jsou ty jazyky pěkné, nejenom přání do budoucna, ale blahopřání do budoucna. To mě ještě nikdo do budoucna tedy neblahopřál. Ale všechno je někdy poprvé. Tak slovenská strana měla dva muže, i my se můžeme pochlubit dvěma muži. Pavel Šermer a Jiří Dlouhý přednesou svoji zprávu o činnosti stuže u nás, v Čechách, na Moravě a ve Slezsku. A nebojte se, už bude brzy konec. Tak dlouho se hádali o svou lásku, totiž o stuž, až se nemůžou dohodnout, kdo bude první. Já zatím dám opravdu slovo Pavlu Šremerovi, sice zase se snaží si sednout, ale byl tím předsedou dost dlouhou dobu na to, aby zhodnotil trochu tohleto období, a já bych se pak vrhnul na to období současné dekády. Takže děkuji za slovo, Jirko, kdybys mě tam dal zase slajdy, protože já jsem sklerotik a tak jsem si připravil pár jako písemností, co vlastně stužka dělala. Když jsem se díval po těch našich zpravodajích, chvála Bohu, že je teda máme, protože to je ta historická paměť trochu, tak jsem si uvědomil, že vlastně kolik toho člověk zapomíná, co se všechno dělalo. Ono se to nezdá, ale ono skutečně za těch 25 let ty činnosti bylo tolik, že prostě není možný ani to všechno vypsat, aby jsme to tady během těch, když to máme s Jirkou dohromady 10 minut, tak abychom to jako stihli. Takže takový ty základní činnosti jsem tady vypsal. Některý samozřejmě to není podle důležitosti nebo podle rozsahu a podobně, ale prostě jak jsem to tak tam nacházel, tak jsem to tady jako dál s tím, že se pokusím, když tak na některé věci jako upozornit, které jsou nějak asi důležitý nebo takto, a Jirka mě pak doplní, protože mezi jiným je teďko velmi důležitý činovník, byť možná teďko skončí, to nikdo nevíme, a sice je dokonce jako v řídícím výboru Rady vlády pro udržitelný rozvoj. Takže to jsou činnosti, které už jako si myslím, že mají velký smysl a podobně, ale to on, nevím, on je zase vyrozeně skromný, tak by to sám možná neprozradil, tak já ho vyzývám, aby potom k tomu se i tomuhle tomu věnoval. A já si tam jako, ten aspekt je taky důležitý, kolegové tady krásně prostě jako říkali, jak jsme se vzájemně obohacovali, a to je skutečně, ta spolupráce byla různá,
Bylo to počínaje teda těma aktivitama, o kterých Maňo mluvil. Já tady vzpomenu ještě velmi zajímavý věc, kdy jsme společně třeba hodnotili ty eseje studentů ohledně jako udržitelného rozvoje. Vždycky tam bylo ještě bližší, že jo, nějaké určení toho. Tak to bylo taky velmi zajímavý, prostě nějakým způsobem i třeba netradičním tyhle věci jako dělat. Co je taky pro nás, nebo my jsme si taky třeba si neuvědomujeme, ale že ta stužka měla ve svých různých dobách jako různý velmi inovativní přístupy. Samozřejmě, že nejvíc to bylo, dokud prostě žil Josef Varoušek, on byl prostě žil ten vizionář, takže to hedy jako bylo vlastně jedno za druhým, ale vlastně i potom, jo, takže když bychom třeba si vzpomněli na to, tak jsme rozvíjeli třeba tu záležitost indikátorů udržitelného rozvoje, využili jsme prostě nějaký i prostě ty zkušenosti těch Američanů ze Seattle a podobně, a naši kolegové z regionální pobočky Hradec Králové to organizovali, jednou to bylo i v Poděbradech, takže to jsme vlastně u nás tady zaváděli ty indikátory na místní úrovni, to bylo úplně na samém začátku, to ještě nebyly tehdy nějak rozvinuté, třeba já nevím, ta Národní síť zdravých měst, která se potom zabývá tou místní agendou a tak, takže to si myslím, že to bylo to, nebo potom, zrovna při tom miléniu, tak prostě ten ekosystémový přístup, kdy se nám podařilo prostě sem dostat člověka z toho Světového ústavu zdrojů a kdy prostě to jsme tady zaváděli, pak i na to publikace jsme dělali. Mimochodem, to jsem chtěl vás upozornit, že tady jsou publikace, část publikací, kterou Stuž dělala. Jo, to vy jste to přehodili, ne? Tam jsou. Ne, tady jsou. No tady jsou prostě, jo, ty publikace, takže je možný se potom podívat, ale nejsou úplně všechny, ale prostě takovej určitý výběr z nich. Takže to si myslím, že to je velmi důležitý. My jsme to byli, který prostě v době najednou jsme tu radu vlády pro udržitelný rozvoj, to jsme probojovávali my jsme sezvali prostě tehdy ten seminář, který se účastnilo, protože jsme tam pozvali místo předsedu vlády a tak jsme jako do toho šili a takto, že skutečně potom vznikla, jo. Tak to jsou jako si myslím důležitý věci. Z řad Stužky bylo asi těch 5 ministrů například tady životní prostředí, to taky něco znamená, že jo? Čili myslím si, že jako v té historii ta Stužka měla velmi důležitou úlohu. Samozřejmě, že teďko dokonce děláme nějaký koordinace, třeba snažíme se prostě dělat platformu udržitelný rozvoj, kde zveme i ty ostatní nevládky. Není to vůbec jednoduchý, protože oni to neberou jako tu svoji hlavní činnost nebo takto, ale zase díky tomu, že ten Jirka je v radě vlády, tak předtím vždycky děláme takový porady vlastně těch pár lidí, kteří tam jsou, že jo, ty 3-4 lidi z nevládního sektoru, ale k tomu ještě se scházejí ty další z té platformy, pokud mají zájem o ty které věci, aby jako vždycky jsme si to probrali napřed, než prostě tam jako jdou na to jednání a takto. Takže to jsou jako některé, si myslím, úplně nové věci, nové aktivity, které se nějak snažíme dělat, ale to jsem už jako přešel do doby, kdy teda vlastně Jirka, takže ten bude potom třeba o té spolupráci Měj se k světu, jako říkat určitě on. Takovou nejčastější naší akcí jsou vlastně ty diskuzní semináře, besedy. To je velmi zajímavý, protože my to prakticky děláme těch 25 let 10krát ročně, jo? Minimálně, někdy dokonce ještě zase volíme i v mezičasu, takže jich bylo ještě zase víc. Jo? To je něco jako asi unikátního, co tady v té naší oblasti, teda v Praze třeba vůbec jako není, a mám jako obavu, že ani v České republice jinde jako není. Takže to je, a tohle to je teda Jirkovo umělecké dílo, kdy to se radil. Jirko, to je za jeden rok nebo za víc roků? Já to řeknu.
Ty to pak, Jirka vám to potom prozradí. Ale je to, mně to prostě připadalo jako zajímavý, prostě takový umělecký, umělecký stvárnění toho, kolik vlastně toho, toho těch seminářů je. Jo. Potom z takových důležitých věcí, třeba jsme dělali spoustu projektů. Začal to vlastně Josef Varoušek, začal to třeba Pavel Nováček a další, že jo, Máňo tady zase, tehdy jsme začínali vlastně i společně a takto, že to zase třeba i inovativní záležitost, první vlastně taková strategická práce jako o České a vlastně Slovenské republice, tak ta byla vlastně jako z projektu Stuže, jo. To se nikdo vlastně takhle o tom jako nezmiňuje, já se to snažím nějak jako to takhle šířit tu osvětu. Se mi to zatím nedaří. Samozřejmě to byly takový Josefovi typický, ty ale velmi důležitý věci, jako lidský hodnoty, jo? Slučitelný s trvale udržitelným způsobem života, to je prostě ten etický rozměr a tak dále. A takhle bychom mohli pokračovat dál, já to nebudu všechno takto vysvětlovat, protože by mě Ivan asi tady skalpoval, ale velkou úlohu jsme měli například při tom seznamování tady jako širší veřejnosti s Evropskou unií. Tehdy vlastně vzniklo spousta i materiálů, který vysvětlovali, jak to bylo zemědělství, jak to byly prostě další věci, ta problematika životního prostředí a takový. Tak to si myslím, že to bylo jako velmi, velmi jako novátorský taky a myslím jako samozřejmě důležitý. Vidíte tam, že to bylo jako velmi rozkročený sociální rozměr jsme brali, jo, všechno, nejenom prostě ten environmentální, bylo těch projektů prostě spousta. Zrovna tak ty některé konference, tady jsem vypsal, který jsem tak jako nějak zachytil víc, nebo takhle, zase ty, z nich byly publikace, takže tam je někde máte. To byly konference, které nebyly jenom ohledně nás, ale byly třeba ohledně střední východní Evropy, kdy jsme dokonce jsme byli po stavu sem pozvat lidi, Eva s tím měla spousta práce, protože musela ten grant vlastně vyúčtovávat, že odšeli jaký ty z toho bývalého Sovětského svazu, když přišli a tak to jako skutečně se dělo spousta takovýchhle věcí, zrovna tak jsme dokonce to překročili až po Japonsku a Severní Ameriku. Prostě asi to mělo svůj význam k tomu, že se tady přece jenom jako to udržovalo v době, kdy ten Klaus prostě tady štval proti tomu a kdy prostě se ani ten, jenom ten název udržitelný rozvoj nesměl objevit nikde v nějakých těch jejich vládních materiálech, ani v těch strategiích nebo politikách, jo, takže to si myslím, že to je další věc, která byla taková velmi jako pro nás důležitá. Tady vidíte ještě některé ty další, tam nahoře je právě ten název té publikace, kdy jsme vlastně tady poprvé ten ekosystémový přístup jako představovali a podobně. Potom některé byly takové i jako speciální věci, kdy jako se dělaly třeba konference, ať už to bylo k dopravě, k udržitelné dopravě, kdy prostě zase doktor Pavel Žlebek, který bohužel taky mezi námi už nežije, tak ten organizoval vlastně tehdy k té udržitelné dopravě a elektromobilitě v Karlových Varech a podobně, jo, tak už mě tady zaráží kolega, ale já myslím, že už budu končit, Ivane. Tak, vidíš to, jak jsem poslušný. Takže dovolte jenom na závěr ještě vám všem poděkovat, protože samozřejmě to bylo různý kolektivní dílo a vlastně takový bych řekl štafetový, že někdo se tehdy třeba tehda víc jako angažoval, někdo teďko zase později se angažuje, někteří už mezi námi nežijí, ale přece jenom dělník je smrtelný, práce je živá. Takže tím bych asi skončil, ještě jednou poděkování.
Děkujeme Pavlovi Šremrovi, i když čas, který ti Jirko přenechal, se už pohybuje v záporných hodnotách. Máš minus 5 minut na zprávu o posledních 10 letech. Výborně. Já děkuju. Já myslím, že Pavel opravdu to řekl dost. Já jsem si tady poznamenal pár věcí, které možná neřekl. Stanoviska Stuž, máme jich dneska přibližně 110, máme všechny na webu, akorát asi jedno se ztratilo navždy, nikdo neví, možná, že vůbec nebylo. A když je tak číslujeme, takže možná jenom chyba v číslování, takže tyhle ty stanoviska vidím, že jsou opravdu brány vážně, jsou opravdu velmi často brány administrativou vážně. A to je, myslím, to, co já stále považuji, že přednost té Stuži, že ta Stuž je brána stále jako jakési pokračování té ekologické sekce biologické společnosti a je brána jako, ne jako ty, co si lehají tadyhle do ulice na kolech, teda včera, náš syn třeba, ale opravdu tak, že jak si, jsou to ty vážení odborníci, kolikrát mám trošku pocit, že dokonce je to bráno víc jaksi odborný, než jaksi, jak se to dává dohromady. Když se tady Maňo tak směje, a byly tady zmíněny ty konference, z té konference v Emauzech vyšel sborník. Ten sborník byl překládán do angličtiny a vyšla tam krásná věta, protože to překládala naše známá, že Josef Vavroušek, já to řeknu teda česky, ale také jak si se přátelil se známým japonským ekologem okrem jiného. Takže takhle jak si takové máme taky sborník, jako je to tam do dneška. Možná je tady. To, co Pavel možná tolik nezmiňoval, je trošku ta mezinárodní dimenze. Stuž se nějakým způsobem angažuje vlastně v pokračování dobříšské konference Environment for Europe. Teď by měla být v roce 2021 v Praze 8. konference tohoto cyklu. Teďka se dost to přeneslo na východ, takže jak si i ty nevládky dneska mluví, protože Evropa v rámci v rámci Spojených národů sahá až teda do Vladivostoku, protože jsou to celé bývalé sovětské republiky. A kupodivu do té Evropské hospodářské komise patří také Izrael a patří tam taky Kanada a USA, který tam moc ale nehrají roli. Ale Stuž je nadále jako vlastně do toho procesu minimálně, jak se do toho nějakým způsobem kecá, ať na úrovni vlastně nevládního takového neformálního sdružení European Ecoforum, ale také vlastně ministerstvo životního prostředí, ten zahraniční odbor stále počítá s tím, že vlastně budeme na tom spolupracovat nějakým způsobem i na té národní úrovni. To, co stále si myslím, že je důležité, je vlastně kecat do, nebo tedy dneska se to říká lobovat, nebo ještě vlastně, teď je nějaký výraz nový zase, do té evropské ekologické politiky, to znamená Evropské unie. A to si myslím, že je věc, kterou málo jaksi z našich nevládek chápe. Umí to potom, když je to vysloveně na tí jejich speciální úrovni. Prach, pesticidy nebo něco, tak tam už pak umí dojít i do Bruselu. Ale všeobecně myslím, že je to Stužka stále, která přes European Environmental Bureau, což je největší střešní nevládka vlastně v Evropské unii, tak může a nějakým způsobem zasahuje i do té evropské environmentální politiky. Co se týče těch besed, tam to Pavel říkal velmi dobře, za těch 25 let odpadla jedna beseda. A to byla beseda, která byla v září 2002, protože na Novotného lávce ještě běhali v té hale žáby, myslím. Pak jsme jednu ještě pro další povodně odsunuli, ale tu už jsme nevynechali. Takže máme taky webové stránky, na které vás teda zvu. Doufám, že během nějaké doby představíme trošku hezčí podobu, ale stále to funguje. Na Facebooku se známe přátelí přes 1000 lidí, ono ne, že by teda 1000 lidí to četlo, to zase ne. A teďka jsem se snažil
nějakým způsobem zase trošku zmodernizovat, takže doufáme, že zvládneme každých 14 dní poslat všem členům a příznivcům takový krátké, zatím jsme to pojmenovali pracovně aktuality, kde by byly vlastně takový krátký novinky s odkazama na nějaké zajímavé věci. Tak tím se už dostávám trošku do budoucnosti v těch minus 5 minutách a to, co vidím opravdu problém stuže je, že nějakým způsobem nedovedeme přitáhnout další generace a to buď to uděláme, anebo zahyneme, asi takhle. Jo? Publish or perish je o tom publikování vědeckém a tady buď to tu novou generaci přitáhneme, nebo ne. Ale já si myslím, že ne všichni souhlasí s tím, co dnešní předsednictvo, dnešní vedení stuž dělá a tak. A jsou tady ty papíry. Na ty papíry je tam mnoho otázek. Budem velmi rádi, když odpovíte na některou z těch otázek, ne na všechny, jestli tam dáte jméno nebo ne. To je spíš jako když třeba řeknete, že byste nám chtěli s něčím pomoct, tak potom, když nám nedáte jméno, tak je to trošku na nic. Jo? Ale je to všechny otázky jsou nepovinné a pokud nám někdo něco napíše, budeme velmi rádi. Takže já ještě tímto bych rád z pozice dnešního předsedy poděkoval velmi všem, kteří se na činnosti stuž podíleli a podílejí, protože je to plno práce. A říkám rovnou, uvítáme určitě další, kteří nám s tím pomohou. A to, co ještě Pavel úplně vynechal, měl to v tom přehledu, jsou pobočky. Pobočky jsou trošku... Nevynechal, byly tam. Omlouvám se, byly tam. Takže pobočky samotné, některé velmi šikovně fungují a jsme velmi rádi, že jak si šíří slávu stuž autonomně, ať už je to východočeská pobočka, ať už je to karlovarská pobočka, ať už je to českolipská pobočka, to jsou ty tři, které jsou opravdu aktivní. Trošku tak nám spí, ale ne úplně. Jeho česká pobočka a potom máme ještě takovou malou skupinku v Jizerských horách, takže to ještě chybí vlastně k mé zprávě. Takže ještě jednou za mě poděkování za to, že jste přišli k těm nejlepším letům, to znamená 25 let stuže, a za mě jenom doufám, že jak si ten generační problém nějakým způsobem překonáme a budeme tady za chvíli slavit těch 50 let stuže. Neděšte se, dámy a pánové, ještě není konec, protože my jsme se rozhodli, že nejsme pragocentristé, dokonce ani nejsme bratislavocentristé a taky máme rádi překvapení. A tak jsme požádali o definitivně předposlední bod programu člověka, který vůbec není z Prahy, za to velmi poctivě po celá dlouhá léta pracuje. A protože máme rádi překvapení, tak vůbec nevíme, co nám tady dneska řekne, ale víme, že to bude chytré. Je to Miroslav Petr. Děkuju vám, netleskejte, ještě nevíte, co bude. Protože já jsem takový zpozdilej, handicapovaný, takže já to budu číst a snad udělám radost moderátorovi, protože nebudu koktat, nebudou tam takový zbytečný proluky. Takže já musím někdy na světlo asi. Tak já to možná trošku pokazím tento večer, protože, jak už bylo řečeno, já jsem z pobočky. A když jsem z východočeské pobočky a když přijedu do Prahy, tak se ptám, kdo mě asi přivítá. S kým mohu podle protokolu jednat? Kdo je ten mocný předseda pražský? Pobočky teda samozřejmě. Já mu chci předat zdravici z východu. Probrat s ním problematiku poboček. Navázat bilaterální vztahy. Tak,
Tady z toho cítíte už, že mezi pobočkama a centrem existuje nějaké napětí. Tak, trošku si připadám, já to přirovnávám jako bavorský ministerský předseda, který vyrazí do Čech v době, kdy český premiér zrovna jedná s kancléřkou v Bonnu. V Berlíně, pardon, samozřejmě. Ale dost té srandy. Za těch 25 let těch takových štulců a špičkování mezi centrem a pobočkami byla celá řada. A nechceme to určitě zastírat. Mezi centrem a pobočkami existuje jakési elektrické pole. To existuje furt. Jednou je takové a jednou onaké. Takový potenciál a jindy zase jiný. Nože pobočky, jak již to slovo napovídá, mají vyhrazen prostor od centra stranou, šejdrem, bokem, nejsou a nemohou být kopií centra v kraji, v regionu. Je velkým nedorozuměním a nepochopením, pokud se od pobočky čeká orientace v tom k tomu a participace na tom, co podniká centrum. Jádro činnosti pobočky musí být jinde, než monitorování a připomínkování strategických dokumentů a legislativních procesů a celorepublikových kauz. Byť se to může jevit jako ideová nedůslednost a slabožský pragmatismus, poboční spolek musí, dle mého názoru, vyvíjet takovou jádrovou činnost, která mu zajistí nezbytnou členskou základnu a tím i jeho existenci. Zkrátka, musí se věnovat i tématům a akcím zdánlivě podružným, které upevňují jeho soudržnost, aby pak měl kapacity i na relevantní agendu, pro níž vlastně vznikl. Tak čtvrtstoletí existence, to je něco. Ale pozor, východočeská pobočka, všimněte si toho mladického zápalu, v její údernické partě je ještě o 2 roky mladší. Problém je v tom, že předmětem našich oslav není osoba z masa a kostí, ale spolek těchto masitých osob. A tady má koeficient stárnutí zcela jinou hodnotu. Když už jsem u těch masitých jedinců, nedá mi to nezmínit jednu naši značnou nedostatečnost. Rezervu, která jakoby s narůstajícími léty ještě bytněla. A sice pěstování stužáckého ducha. Vzájemné pospolitosti, investování do lidského potenciálu. Jo, člen není jen jméno, není jen členský příspěvek a to, čím dokáže přispět do společné aktivity. Je to člověk se vším všudy, který si zaslouží třeba popřát k Vánocům, k životním výročím a podpořit v těžkých chvílích. Člověk, kterému dává spolek najevo, že mu na něm jednom záleží. Takže čtvrtstoletí existence. Nezachránili jsme svět, ale věříme, že přispěli alespoň trošku k jeho udržitelnosti. Každopádně jsme nedopustili, aby ono neudržitelné procházelo skrze nás. A to není málo. To je solidní základ, skála, na které se dá stavět. Na závěr, vážení přátelé, připomeňme si, že Stužka dosáhla Takže připomínáme si, co Stužka dosáhla, ale i to, co se nepodařilo.
čím nás obohatila, jaký skvělý kolegy jsme poznali a tak. S jednou svojí vzpomínkou se teď svěřím i já. Týká se jednoho zde nepřehlédnutelně přítomného stužáka. Můžete nakonec hádat, o koho jde. Hlavní postava tohoto příběhu pábila totiž kdysi v rozhlasovém pořadu určeném pro mladé maminky, jak jí ty nejlepší myšlenky napadají pěkně doma při mytí nádobí. Předpokládám, že dotyčného hvězda jednalo se a stále jedná o atraktivního muže, následně tak mocně zazářila, že pak nestačilo rozdávat faninkám své autogramy, ba dokonce mu nezbylo, než se před nimi skrývat a utíkat. Za to moje maličkost od těch dob musí s imperativním poukazem si přece taky stužák pravidelně umývat nádobí a v zápěti skládat účet, cože jsem přitom nad špinavými talíři a hrnci kloupného vymyslel. Pravda, netrvá to celých 25 let, ale nebude to mít k tomu daleko. Z toho pak odvozuji i své osobní krédo. Jsou věci a myšlenky a jevy, za které je nutné i trpět. A stužka mezi ně rozhodně patří. Takže, Ivane, děkuji. Nevím, kdo je ten údatný myč nádobí, ale v každém případě děkuju Mirkovi Petrovi, že nás opravdu nesklamal. I když jsem se jednu chvíli trochu obával, že máme všichni vyvíjet jadernou činnost, až pak jsem pochopil, že jde o činnost toliko jádrovou. A než vás všechny pozvu na malé občerstvení, nesmíme, dámy a pánové, zapomenout na jednu věc. Nesmíme zapomenout poděkovat. Poděkovat ženě, která po čtvrt století obětavě, nenápadně, trpělivě, udržitelně a s láskou nese celé 25leté dědictví, tíhu, váhu, ale i pádnost stuže. Ta žena je stále akční, stále ještě nás honí do práce, stále ještě je tady a myslím si, že jí musíme moc, moc poděkovat. Oficiální program končí a moc vám děkuju, že jste ho ve zdraví přežili.